Naší ambicí je zakoupit několik velkokapacitních helikoptér. Budeme v současné době jednat o tom počtu, jestli se jedná o dva nebo o tři kusy, ale vedeme debatu o to, aby to bylo efektivní, aby policie i její složky, jako je Urna, měly vlastní přepravu. Co se týká těch prvosledových jednotek, to by byli policisté, kteří byli schopni být na místě do 10, maximálně 15 minut a byli by vybaveni takzvanými dlouhými zbraněmi. Brokovnice, samopaly, to jsou ti policisté, kteří byli schopni reagovat na podobné problémy, jako jsme zažili v Uherském Brodě. Výcvik a školení policistů je potřeba, aby se policie teď zamyslela nad systémem školení. Policie o tom již debatuje, já jsem o tom mluvil s policejním prezidentem, myslím si, že v řádu, dejme tomu měsíce, bude přezkoumána metodika školení jednotlivých policistů v rámci jejich výcviku a případně budou přijata opatření pro zlepšení v této oblasti. Poslední otázka byla role obcí, státu, policie, dotčených složek při vydávání zbrojních průkazů. To se ukazuje, že tento člověk, byť měl ve svém okolí pověst podivína, tak získal zbrojní průkaz, držel ho mnoho let a těsně předtím, než se stala tato nešťastná událost, tak mu byl zbrojní průkaz obnoven. My bychom chtěli, abychom tu debatu dokončili velice rychle a myslíme si, že tam jsou některá opatření, která lze zavést. Nechceme trestat a šikanovat držitele zbrojních průkazů, kterých je v České republice více než 300 tisíc, kteří se chovají podle zákona. Na druhou stranu určitá zlepšení role státu při vymahatelnosti práva by se určitě hodila. Tady mám na mysli například to, aby lékaři měli vhled do registru zbraní, aby tady existoval registr přestupků, do kterého bude moct vstupovat městská policie, obce, které jsou i dotčené v době, kdy se vyjadřují k tomu, zda ten či onen občan jejich obce má držet zbraň na území obce. A chtěli bychom, aby specialisté, to znamená psychiatři, případně měli vhled do tohoto registru.